to the judges, please. Thank you, face to the judges. Челен Крозочин, попросим. Back to the line. Děkuju, poprosím zády k rozečím. Back to the judges, please. Jedna předvídka do Nového Sadu v Srbsku. Číslo 18, Erika Riegerová, Slovensko. Slováci mají fantastické závodové sady. Číslo 69, Alicia Klarkovská, Polsko. Ano, i Alicia, my už známe, a taky účastníci mistrovství světa. 18. Číslo 73, Raminta Valaitiente, Litva. Litevky jsou úžasné, víte, za chvíli znova taky. A pořád je jediná čistá reprezentantka ve finále mistrovství světa před týmem Petra Urbánková. Číslo 123, Zrinka Fischer, Chorvatsko. Zrinka Fischer, dvojnásobná vítězství. No pause, please. Right.
to the right, please. Turn to the right. Thank you, turn to the right. Face to the judges, please. Turn to the right, please. Turn to the right. Thank you, turn to the right. Face to the judges, please. Face to the judges, please. Turn to the right, please. Turn to the right. To the right. Face to the judges. Já si neodpustím, abych ještě trošku k tomuto kategorii řekl. Je to sloučená kategorie z dvou výškových, je to superfinále, které je už oblíbenou soutěží na Grand Prix Pepa. A já vám chci říct jednu věc. Vy tady vidíte. To the right. Místo desáté Zuzana Janošková, Fitness Factory Hlava.
Místo deváté Radka Prášková, fitness meteor Přemošná. Místo osmé Michaela Hanzová z Litvy. Na místě čtvrtém Petra Rydo, Rakousko. A už jdeme na bedno. To jsou medailistky. Bikiny ženy Grand Prix Pepa Opava 2011. Místo třetí. Bronzová je Evelína Trance Ikate Litva. Na místě druhém, tady stříbro a v podstatě už rozhodnutí. Vladimíra Krásová, fitness, Mladice Praha. Vše jasné, tou zlatou je Jana Majerníková. Gratulujeme. To jsou výsledky, finále, bikiny. Hrabe Pepa, 33. ročníku. Poprosíme poslední tři, tedy pardon, první tři, nejúspěšnější medailistky, aby zůstaly. Jana Majerníková, Vladimíra Krásová a Evelina Trance-Kryte. Tak to máme fantastické výsledky. Já vám prozradím, že vítězkou je vícemistryně světa bikina z minulého týdne z Nového Sadu. Předseda fanklubu fotbalu české reprezentace. Řekl jsem to dobře? Skoro. Milan Kví, zástupce sponzora firma Petina, fantastické pečivo v celé Opavě. Milane, děkujeme za všechno. A pozor, tím přichází kdo? Martin Trát, loňský absolutní vítěz Pepa Opava. Já v krátkosti vyspovídám Věka, je to máme domluvené, Mirek Vojtovič zastupuje fanklub České televize fotbalu. Věku, co se chystá? Rychlost. Tak v rychlosti samozřejmě čeká nás baráž. And fitness Praha. Místo sedmé, Petra Urbánková, Indoor Fitness Brno. Gratulujeme. Na šesté pozici skončila Magdalena Krojdovská, Polsko. Místo páté Patricia Kozira, rovněž Polská republika. Pojďte blíže. Igor, pojďte. Čtvrtá pozice Vania Sajko, Chorvatsko. A teď už jdeme pro medaile. Bronzová je Adéla Ondrejevičová, Slovensko. Dvě nejlepší jsou tady, tak kdo bude ta nejlepší? Já prozradím, že stříbrná této kategorie, pane fitness, je Silvia Pavlisková, Slovensko. A vše je jasné pro zlato. Si kráčí Zrinka Fischer, Chorvatsko. A zaslouženě. Známe výsledky kategorie Pane Fitness. A publikum se s vámi, to je dobré. Publikum, děkuji za fantastické výkony. Děkčatům. Jak říkal Standa, je tady světový výběr. Děkujeme, poprosíme kapníci, závodnice. Čelem
разочек фейст или джаджес? Ну, слева высокий будет фейст, который мы не увидели. Přátelé, na pódiu vidíte mistryni světa